Varmy, kdy bude nová sezóna, Varmy, kdy bude live event, Varmy, kdy bude nový Battle Pass, no a na tohle všechno si odpovíme v dnešním videjku, protože dneska si budeme povídat o sezóně 2, chapter 4 s pod názvem Mega. No a samozřejmě jste viděli minulý videjka, kde jsem mluvil o různých líkách, o různých spekulacích a čím je ta sezóna blíž, tak tím víc toho vyplouvá na povrch. No ale co musíme říct hned na začátek tady toho videa, tak je samozřejmě to, kdy bude nová sezóna, a nová sezóna bude 10.3. v 8.00 tady u nás v České republice. Vysvětlili Epic Games, proč psali, že sezóna bude 8.3. a bylo to z toho důvodu, že 8.3. je poslední celý den, který můžou hrát hráči skrz všechny časový pásma, takže sezóna u nás bude v pátek v 8.00, začne downtime, bude se stavovat update, já to budu streamovat, budou všechny líky, informace, spekulace a hned potom, co nahodí servery, tak budeme moc hrát novou sezónu a to právě navazuje na to, kdy bude live event. Live event tady tu sezónu z největší pravděpodobností nebude, na 99,9%. No a live eventu se možná dočkáme v příští sezóně, možná na začátku, možná na konci, ale o tom vás samozřejmě budu ještě informovat, takže live event tuhle tu sezónu nečekejte. Samozřejmě takový mini live event se vlastně stal tím, když jste plnili příběhové questy, tak se na obloze objevil ten obří rift a zničila se ta brána. No a pokud jste si splnili všechny příběhové questy, tak víte, že na konci příběhových questů jsme vlastně zjistili od Rift Wardena, že už s tím nejde nic dělat a že musíme jenom čekat a hvězdy ukážou, co se bude dít dál. Podle líků to vypadá, že bude nějaká sezóna jakoby do moderna, jsou líknuty nějaký moderní města, třeba to Neo Tokyo. Každopádně ty lokace, jsem zvědavý, jak se dostanou na mapu, jestli to bude skrz Rift, nebo jestli bude v traileru ukázaný, jak se tam ty lokace dostaly, ale hrozně moc se na to těším. Taky nám Epic Games už líknuli skin za tier 100 a měla by to být tady ta slečna. Jmenuje se Mizuki, no a taky nám líknuli Epic Games, že dostaneme ten skin toho Lizarda, aka Cyphera. Dokonce už je i líknutý vlastně kousek Battle Passu, kde právě toho Lizarda vidíte, no a dole, když si všimnete, tak tam vidíte tu futuristickou motorku. No a všichni spekulují o tom, že ty futuristické motorky budou jako movement do další sezóny, ale podle mě to teďkom vypadá, že spíš ty motorky budou jako glider do Battle Passu a jsem teda zvědavý, jaký ten movement bude. Je mega zajímavý, jak se nám pořád ty líky každým dnem trošku vystříbřujou a víme nový a nový věci, takže jsem zvědavý, co se ještě dozvíme do konce sezóny. Každopádně myslím si, že toho víme už docela dost. Pokud jste neviděli minulý videjka, kde jsem o všech tady těch věcech mluvil, tak doporučuji, mrkněte se na ně, hoďte palec nahoru, pokud vás takovýhle videjka baví a pokud vás zajímají novinky z Fortniteu, tak nezapomeňte dát odběr, nezapomeňte dát zvonec, ať neprošvinete žádný další stream ani žádný další videjko. Samozřejmě doražte hlavně na stream z nové sezóny. No a pokud budete kupovat Battle Pass nebo cokoliv v item shopu, třeba starter pack z téhle sezóny, level up quest pack, tak nezapomeňte support the creator Varmy LP, všechno malým, všechno dohromady, díky moc všem, který mě v tom sacu máte, bez vás by to nešlo, moc si to vážím a ze srdce vám všem hrozně moc děkuju a samozřejmě mějte se krásně.